dámské hodinky Tommy Hilfiger 178-15-39. Pouzdro hodinek je vyrobeno z nerezové oceli v barvě růžového zlata. Je zde použita povrchová úprava zlacení lacení 5 mikronů a tvrzeného plastu v tmavé modré barvě. Tmavě modrý řemínek je vyroben ze silikonu. Díky tomu jsou hodinky velmi pohodlné na nošení a jsou poměrně lehké. Ve stříbrném ciferníku můžeme vidět pouze modré číslice a značku Tommy Hilfiger. Ciferník chrání tvrzené minerální sklíčko, které je velmi odolné proti poškrábání. Vodotěsnost je 30 metrů. Zapínání těchto hodinek je klasické.